Takže nás vítám u dalšího Let's Play kanálu Stay Steak, já jsem Katamurlok a dneska hrajeme hru Baking Simulator 2014. The fuck. Tohle má to být ještě horší než Surgeon Simulator a tentokrát budeme místo operování něco píct a vařit a bůh ví co ještě. Už jenom, že tak koukám na ty controlsy, tak se cítím špatně. Proč? Kriste, proč? Já... Co to je? Proč? Kdo to vymýšlel ty kontroly jednoduše? Jako... 1, 3, 2? Shift... Q a E... To prostě nemů... Tohle bude dlouhá noc. Teď maličko brečím, ani nevím proč. Možná proto, že vidím, co mě čeká. Ok, že přepnem se na jednu z těch rukou. Vážně. Takový pracky nemám ani já, to je takový těsto. Těsto se pomalu opěká. Co dělá ten shift? Shift dělá tohle. Úžasný. Takže se mi uříznou prsty na chvíli. Tady jsou. Ještě jak mám hejbat nahoru a dolů, kvěčkem a ečkem, že jo. Yeah, I'm gonna fuck it, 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 fuck it. Šáhnem se na ty X. Dám si tady trochu how to basic. Tady to spouštíme, my jsme spíš jeřan. To někdo duboval pusou ty zvuky těch vajíček nebo tak něco, ne? Protože to dělá cool. Nejdřív bych měl vědět vůbec co vařím. Nebo si takhle... Jo, tak tohle je moje nová pozice, takhle budu chodit po světě. Jo, to je jako, jak vždycky někdo ukazuje něco v nějaký reklamě, jako... Tohle ta nová, to není to pračka, to je, já už ani nevím. Pec, ne, to není pec, trouba, ano, to je to slovo, možná i sporák. Se zavřela. Au. Kdo to daboval, hej, taky. Hele, tam máme vajíčko. Tady jsou dveře ven. Někdo je zazdil. Skvělý. Já jsem touhletou hrou ohromený už teďkon, tak jo, takže co máme dělat? Přidejte všechny ingredience. Put the bowl in the oven. Nom. Jako nom, jo. Jako nom. Já myslím, že to budu muset resetovat, nebo tak něco. Jo, díky. Je to docela jednoduchý to resetování, asi počítali s tím, že to budeme dělat často. Fucking amazing. Tak já tentokrát musím jít na ty vajíčka opatrnějiš. Teď bych to měl už vzít, že jo? Ne, takhle ne, co to děláš? Ještě asi níž musíš zajet. A zase to neznič, jo? Máš je? Co to... A! Už zase, samozřejmě. Co to je dvojka? Ok, jak začne třeba tímhletím, to je mouka, jestli se nemýlím. Ok, teď přepnu tuhletu ruku třeba, nebo já... Nahoru. Já mám místo rukou fakt jeřáby, hej. Tohle je prostě... Ještě... Co? Jak vysoko musím jet, abych mohl chytit mouku? Ok, já to zkusím tou druhou rukou. Jo, jdem znova. Takže ta mouka, jakmile ji nějak překlopíme, tak se začne sama sypat. Tam máme ještě máslíčko. Butterfly. Zkus to jít odsud. Teď kousek věď. Teď jeď dál, ne, to už dál nemůžeš, co? Tak tam musíme jít už normálně. Opatrně to vezmem. Ještě tam nejsem, co? Teď tu ruku musíš spustit. Se obávám. Zajď tam. Máš to? Ne, ještě dál. Kdo to vytvořil? Vypadá to, že mu to trvalo 48 hodin. Což je celkem poznat. Jo, mám to! A teď když se přepnu, tak to pustí, nebo jo, drží to. Cool. Like! Tak teď pokud to přepnu, máš to, že jo, furt. Wow, ale jako jde mi to celkem, jo? Moje skills, jo? Ačkoliv jsem nikdy v životě nevařil nic takhle komplikovanýho, tak...
Většinou skončil u nějakých, já nevím, špaget, pak jsou párky. Jej. Neměl už bys to nějak sypat nebo tak něco? Jako já nechci tady pomluvat tvojí fyziku, ale... A! Už to frčí. A máme to! Ah, to bylo krásné. Tak teď mi vypadni z ruky. Bum, bitch. Zahrajem si placanou. Luuu. Cake? How to bake a cake? Oh, how to bake, tak. Já na ty vajíčka se mi teď moc nechci, abych se přiznal, protože... jsou zlí. Jsou hodně zlí. Já na ně jenom šáhnu, oni prostě jsou hnedko na měko z toho, víte co, jako... ne. Opatrně. Opatrně. Jej. Achievement earned. No, mám tu pravačku asi radši, hej. Je taková sympatičtější. Ten out of ten. Vážně. Proto vypadá jako SpongeBob. Vypadá to jako houba. Jako houba, no. Tak, tak. Hej, co to děláš? Já nevím, jak se k tomu mám teďkon dostat, protože je to nějaký buklý. Jako doslova tady mám trochu problém. Já teď bych to mohl mít. Jo. To znělo přesvědčivě, to byl zvuk másla. Wow, bitch. Yeah. Look at them butter skills. Jenom na malíčku, jo, baby. Jenom na malíčku, baby. Tady konec musím chytit shift a pustit. Je to tam. Wow. Wow, moje ruce, wow. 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 Jako to se nezlo, bro. Jakož jsem teďkon trochu spustil rage mode, tak si tady taky spustím ruku. To FPSko furt nebude prostě fachat. Z čeho se to může sekat? Z čeho se to v této strašné hře může sekat? Já si jdu uvařit ruce, protože... díky. Díky, díky, díky. Pater... Oh, fuck! Fuck, fuck, drž! Ne! To vajíčko mě ovládá, nebo já nevím proč... Co dělám? Wow. Wow, jo, ta trouba mě ovládá, au. Co, přestaň, troubo! To vajíčko mě prostě... ono mě táhne pryč? Nech to, vejce! Vejce, já tě... Já ho varoval. Možná tady nebudu kolidovat s něčím jiným. A teďkon si přepneme na trojku. A začneme sypat cukr. Syp se, ne? Vole. Co to je problém? Co mám dát níž? To je moc nízko. Je. Hej. Nízko. Proč se nesy... Jo, on je na, možná... Jo. To dává smysl. OK, potřebujeme 100 gramů. skvělý. Fuck logic, jo. Počka, to je moc. Přestaň. Hej. Můžeš přestat, prosím? Cukre. OK, teď se docela bojím, abych to... Cože? Prostě vaření kombinovaný s retardací nebo tak něco, ale sypu to dobře. Tak pomalu, já to nějak... nějak misuju, ne? A dobrý, to lepší. Ty vole. Počkej, ne, já to, když to přesypu, jak ten koláč nebude tak dobrý. Get the fuck out of here, cake. You mocha flower. Mocha. Tady jsem musel dát pozor, abych po té mouce neuklouznul. Bůh ví, jestli máme nějaký nohy, pokud jo, tak budou divný. Ta ruka je tak divná, ale ty vole. Tak, teď opatrně aplikujeme máslo. Ty, mi to nepokazíš máslo, je to jasný? Mám tě. Bitch. Fucking bitch. Tak, teďko jdem dost blízko, abych to nesrazil. Přepneme si na tohle, letíme vzhůru.
teď to už možná můžu dropnout, ale radši opatrně, abych... Ty vole. Dobrý. Fuck. Už to mohlo zase explodovat, ale ne, máme... Ten koláč vypadá jako jedno velký vejce. Autobasic by byl tak šťastný. Byl by na mě pyšný. Jsem s tím jistý. Tak, teď... mám ho! Bitch, to bylo na první pokus, jo. Přepnu si. Wow. Jenom jim udělat dubstep remix tohohle. Dobré, teď už to můžu. Fuck me. Ne. Já to měl vysypat, ne? To tam... Adame, co je s tebou špatně? Co to maslo dělá? Vajce. Mám dvě, mám tři dokonce. Bravo. Moje ruka je víc vejce než maso teďkon momentálně. Dropnu to z bezpečné Dobrý, tři ze dvou, to je... Doufám, že to je dobře, když je jich víc, že jo? Nebo je to špatně. To neexplodovalo. Asi je to dobře. Tak, mám tě. Považ se jakkoliv utíkat. Co zase je? Jo, to je trouba. Zvuk je trochu děsivý. Proč se projednou nemůžeš sypat dobře? Proč? The fuck? To ani nejde myslet tuhle tu hru vážně. Jako... Ser se jasle. Sar se jasle. Kde je ten cukr? Kde je? Cukr utek prostě. Mám to všechno. Se to otevře. No tak. Troubo. Tak padáme. Yeah. Jo, dal bych tohleto sousedům. Yes. 49 táců, kámo. Jo. Je úleva. Tak teď už tu hru jenom vypnout a utíct odsud, protože... Já ani nevím. Takže já už odsud co nejdřív vypadnu, protože se to seká. Seká se to jako pic. Já se takhle přepnu a zamávám mám. Pa, pa! Stay steak!